Memorandum o spolupráci při pořádání projektu akcí u příležitosti 150. výročí bitvy u Hradce Králové z roku 1866 podepsalo na konci ledna 2015 hned několik subjektů. Pro nás, pro Královéhradecký kraj, to je významný, protože to je důležitý prvek pro cestovní ruch. Pokud se zeptáte v Německu nebo v Rakousku na bitvu u Hradce Králové, tak ta je tam obecně známá. To znamená, z tohohle hlediska my se snažíme, aby ty oslavy měly ten správný ráz, aby byly velmi dobře propagovány, aby jsme sem přitáhli co nejvíce turistů a budeme se snažit i o to, abychom jsme sem přitáhli i ty představitele těch jednotlivých států k tomu, aby tady vznikla i jakási vzpomínková akce na tuto bitvu a možná i nějaké poučení pro nás, pro současníky do budoucna. Bohužel z těch dějinných událostí nemáme nic slavnějšího než tuhle tu strašlivou bitvu, kde prostě zahynulo 20 000 vojáků ze 400 000 zúčastněných. To je 5%. Bylo mrtvých, spousty raněných, mnoho týdnů po bitvě ještě byli v různých lazaretech tady na farách, u lidí doma. Přineslo to prostě neuvěřitelnou věc, která ale o to víc dneska vystupuje po těch 70 letech míru v naší lokalitě středoevropský na důležitosti si to celý uvědomit. 1866, 1914, 1939 a tak dál. A najednou 2014 a takovou dobu nic. Takže beru to jako příležitost těch 150 let setkat se my, bývalí soupeři, kteří proti sobě stáli neuvěřitelným způsobem. Boj muž proti muži, to už pak nikdy takhle nebylo tak drastický. A připomenout si to jako přátelé dneska už. Vzpomínkové akce, které si budeme připomínat v roce 2016, budou pojaty ve velkém a důstojném stylu a nabídnou širokou škálu možností, jak si tuto významnou událost připomenout. Bude bitevní ukázka, která bude znázorňovat vlastně hlavní části bitvy na Chlumu. Ta celá ukázka bude pojata jako souboj dvou generálů, generála Benedeka a generála polního zbrojmistra Benedeka. Souboj vlastně jejich intelektu, jakým řídili tu bitvu. To je vlastně hlavní úplně pro nás, třeba aspoň pro jako historické vojáky věc. Potom bychom chtěli udělat, ale to záleží, jak dopadnou jednání o rozpočtu, potom bychom chtěli udělat vzpomínku na jezdeckou srážku u Střizetic, která byla poslední velkou jezdeckou srážkou na území Evropy a zúčastnilo se jí zhruba 10 000 jezdců. My máme předjednáno účast zhruba 100 jezdců na koních, takže s tímto počtem už by se samozřejmě určitá improvizovaná jezdecká srážka dala udělat a myslím si, že by to bylo moc pěkné. Největší bitvu v historii na území Čech a Moravy připomenou podle organizátorů i chystané publikace, propagační materiály nebo upomínkové předměty. Celý seriál vzpomínkových akcí by pak měla veřejnosti představit rozsáhlá kampaň.